Já jsem zvíře. Však to sama vidíš, že nejsem nic než zvíře. Neumím mluvit. Nenaučil jsem se mluvit. Neumím přemýšlet. Ti lumpy mi zabránili, abych se to naučil. Ale jestli je to opravdu tak, jestli jsi vševědoucí a všemohoucí, poradíš si s tím sama. Podívej se do mé duše, tam najdeš všechno, určitě. Já mám duši, lidskou duši, a nikdy jsem ji neprodal. Vytáhni si odtud sama, co vlastně chci. Nechci přece nic zlého. Proboha. Proč si nemůžu nic vymyslet? Proč mě napadá právě tohle? Štěstí pro všechny, zadarmo. A nikdo ať neodejde s prázdnou.